určitě to stane. Jo. No to je taková soukromá kůže. No to už mám moc. Tamhle to vypadá jako pivo, to druhý. Exploduje. No, to jel jsem a co když to exploduje? Jel jsem na koloběžce. Když to exploduje, tak už se nic zásadního velkého nestane. To už nebudeme o tom vědět nikde. A to se stojí. No, to se taky může stát, když to exploduje, no. To je peroxid vodní. Ano. Tak. Já ještě neumím tabulku prvků. Když chcete jednu nějakou věc, tak si určite, který živel vám mám skrotit. Voda, země, oheň, vzduch. Oheň. Jo, oheň. Co tam najete do toho? To by asi dopadlo. A co s tím děláte? A tohle je to, Vždyť ono to fakt exploduje. Ono to neexploduje, tam dáme takovou tu... Tak. Oheň. Oheň my krotíme ve dvou možných podobách, protože dělat oheň v takhle horkým dni, hele, to něco chytne tady. My děláme radši pravý opak ohně. Což je? Voda, aby to byl úplně pravý opak ohně. Ne, voda jo, ale aby to byl pravý opak ohně. Led. Tak. A udělat led i v takovémhle parném dni bez pomoci ledničky, to je úkol hodný alchymisty. Ale je na to potřeba no, taková vzácná substance, čistá duše. Máte někdo čistou duši? Já. Ty máš čistou duši, jo? Jsi si jistý? Já jsem si jistý. Hele, tak já to na tobě vyzkouším, já zkusím... Já tady mám pilulku pravdy. Já to ani sám nevím. Tak to vyzkoušíme, no, hele. Vemu pilulku pravdy, mám tady detektor na to. A to jako pak tak, vem to do ruky. Tak, ježiš, jak to držíš. Jak to drží, prosím, tuhle ruku taky ze spoda. Tak, a tady prosím, to je důležitý, jo. Důležitý je anglický malíček. Tak, protože to přivezli Edward Kelly s Johnem Dee z Anglie, jo, anglický malíček, neplest. Neplest českým prostředníčkem, jo, to máte něco úplně jiného. Tak, český, jak se jmenuješ? Filip Bedrník. Filip. Filipus Veritatis. Šumovej. Tak. Aj, je. Tak já jsem si to vlastně... Tak to nebude čistá duše, už to bubla. Už to bubla. Ukaž to, takový nadějnej, jako je mladý. Promiň, takový... já jsem vzal špatný detektor, to je detektor lásky. No jistě, co bublinka, to milenka. Aj, je. Bože můj. No jo, on tady už, ale viděl hezkou holku a už jí tady oslovoval, no jo, no tak to nevím. Tak ty čistá duše nebudeš, tak budeme muset zkusit něco jiného. A co tohleto? Zkusíme vzdělání. Kdo z vás ví, jak vypadá led? Kostka. Víš, jak vypadá led? Tak jak vypadá? Je to kostka. Dobře, ano, a může to být i kostka. Tak, je to studený. Tak, výborně. Takže, tady čistá voda, aqua chlorida. Prosím tě, nevypij to, nevylej to, nevyschni to a udělej led. Tak, já si tady mezi tím připravím na další... No proč neděláš led? No řekl jsem ti zaříkávadlo, ne? Ne. Já jsem neřekl... No jo, tak to je jasný, když jsem neřekl zaříkávadlo. Tak, jak řekneš vodě, aby zmrzla? Zmrzně. No přesně, zmrzně, no mají tykej, kdo ví, kde tekla. Tak, jo, ale musíš se zasoustředit pořádně na to, jo? Tak, zasoustředit se. No a řekni to. Zmrzni! Teďka tak to trošku usmíváš, jo? Ona musí vědět, že to myslíš vážně, jo? Tak zasoustředit se a zmrzni! Jo, takhle to zkus, jo? 3, 2, 1... Zmrzni! Já nevím, ona spí nebo co? Teďka zkusím probudit, halo, vstávej. No, ona spala, hele, už mrzne, už je to dobrý. No, to můžeš klidně otočit, tak vidíš, že to je led. Ale to klidně chytni. No, tak je otázka, co to uděláš, to přijde nahoru, hele, ona, no to bývá takový rozpínavý ten led, hele, já jdu radši tady se schovat. Ne, že to exploduje. Na místo někam, prosím, třeba do údolí, jo, nebo tak něco. Vybouchlo to. Ale dobrý, nebouchlo to a máme led. A co s tím letím? No moment, ty jsi říkala, že víš, jak vypadá led?
Jasně, že jo. No a jaký je? Studený jsi říkala. Mm-hmm. Jaký je tohle? Horký. No, šáhy, dejte si to kolovat. To je teplej led. To je to vaše globální oteplování. Člověk se led dostane tady teplej led.